V jedné docela průměrné spirální galaxii, v tomto spirálním ramenu, uprostřed kontinentu zvaného Evropa, se rozkládá jeden docela obyčejný kraj. Pohled na notoricky známá místa Moravy, ale z jiného úhlu. To je hlavní myšlenka nového dokumentárního filmu Pavla Karase Morava 360. Záběry neuvěřitelného kraje, jak Moravu nazval sám autor, doprovází svým komentářem Bolek Polívka. Za to zdejší krajinu zdobí nádherné vinice a výjimečné památky. Pavel Karas, kdy přibližně rok a půl jezdil všude možně po Moravě, jako je Podyjí, Pálava, Bílé Karpaty, a vyhlížel tady velmi zajímavá místa, které potom natáčel pomocí dronu, pomocí velkého zorného pole s velkým rozlišením, a díky tady těmhle kvalitním snímkům a díky tomu, že tady u nás na Hvězdárně a Planetáriu Brno se celý tenhle pořad promítá na full dome projekci, tak to skutečně vytváří ojedinělý pohled na tu naši okolní krajinu. Snímek upozorňuje nejen na přírodu Moravy, ale i na prostor mezi nebem a zemí. Dnešní obraz galaxie v Andromedě vznikl ve skutečnosti před 2,5 miliony let, když se po zemi procházeli první předkové člověka. V poklidném tempu se film posouvá od malebné přírody k výjimečným památkám a, jak je pro Moravu známé, i úrodným vinicím a lidovým slavnostem. Film se mi líbil moc. Myslím si, že je super, že to vzniklo. Já osobně žiju v Brně a vůbec jsem netušil, kolik zajímavých míst se na jižní Moravě nachází. Trošku se i stydím, že jsem to nevěděl, a těším se, až ta místa navštívím. Pokud by návštěvníci chtěli navštívit tady tenhle pořád, tak jej dáváme v únoru a v březnu a vždycky si ty začátky těch programů mohou najít na našich internetových stránkách. Hvězdy jsou takřka neměnou kulisou veškerému pozemskému hemžení a budou němými svědky proměn našeho kraje po další miliony let.